V sobotu 2. února se konala tradiční akce na Lesné v Krušných horách Krušnohorská bílá stopa. Letos není o sníh nouze a po loňské pauze, kdy byla akce zrušena právě kvůli nedostatku sněhu, přijeli skalní běžkaři z blízka i z daleka. 11.54, 6 minut do startu, 6 minut do startu 10. ročníku Krušnohorská bílá stopa. Tak jak to, jsme připravení, tak startující. Tak je 3, 2, 1, start! Po ránu sice pršelo, ale v průběhu dopoledne začalo silně sněžit. Na trať se vydalo 23 běžkařů a běžkařek. Kompletní informace nám sdělil pořadatel závodu hned po startu. Dneska máme 10. ročník Krušnohorské bílé stopy. Kdo přišel s tím nápadem před 10 lety? To si myslím, že přišlo nějak spontánně na základě vyvíjících se aktivit s tím, že vyvíjel se tady horský areál Lesná, s tím, že přišli nějaký běžkaři, že by tady mohl být nějaký areál. A pak už to se nabalovalo, takže ono to není ani o těch jménech, o těch názvech Krušnohorská bílá stopa. Ta Krušnohorská bílá stopa vlastně je projekt, který se udržují vlastně v této části Krušných hor, Lesná, Klíny, Dlouhá Louka, Fojtovice, Petrovice, běžecká stopa pro vlastně širokou veřejnost, s tím, že my jsme se potom tak nějak tady sešli, aby jsme uspořádali veřejný závod, bylo to teda před 12 lety, ale vlastně na základě nepřízně počasí se dva ročníky neuskutečnily, takže teďka je 10. ročník Krušnohorské bílé stopy. A budete se připravovat i na příští rok? Příští týden máme vlastně závody psích spřežení, jo, a budeme tady mít dokonce už novou i mistryni světa, paní Štěpánkovou, která vyhrála teďka ve Francii mistryni světa, je to místní vlastně, která tady trénuje, což nás těší, a je to vlastně v návaznosti, takže určitě, když bude zájem té veřejnosti, myslím ty ležerské, tak náš zájem tady je, areál bude připravený, proto to jsou vlastně dva víkendy po sobě, aby se to propojilo, a vždycky jsou buď to závody na běžkách, pak při spřežení nebo obráceně. Samozřejmě zase musíme tímhletím směrem vyvážit jiné termíny vůči jiným akcím, které jsou v okolí nebo i samozřejmě v dalekém okolí. Z důvodu skutečně těžkých podmínek však všichni celý půlmaraton neuběhli a vzdali. Jste vítězem, tak gratulujeme, a jak se vám jelo? Děkuju. Bylo takový rozporplný, dobře se mi moc nejelo, lyže mi nejeli. Ono jak sněží prostě, tak ono se to nedá úplně vychytat, to počasí, takže byla to dneska dřina. A počasí tedy, to byla moje další otázka. Počasí, štěstí, že nepršelo, byla předpověď, že by mě mohlo i pršet, tak lepší ten sníh než ten déšť. A jak jste spokojený s časem? Časem, jak nejeli lyže, prostě tak čas je takový druhořadý. Tak jo, gratulujeme ještě jednou. Díky. Pánové, já můžu taky. Jak se vám dneska jelo? Dneska nic moc, já jsem dva dny měl trošku problém se žaludkem, takže jsem cítil, že prostě ta únava tam byla, no, po tý vyroze, no, krátký. Takže ty nohy nešly tak, jak jsem chtěl, a ani lyže nejeli úplně dobře, ale ujel jsem to, tak jsem spokojený. Jste na krásném druhém místě, jak jste spokojený s časem? No, čas na ty podmínky, co jsou, říkám, se to hrozně zpomalovalo, jak padal do toho sníh, takže čas dobrý. Takže gratulujeme k druhému místu. No, děkuju. 1:27:21. Jste první ženská, gratulujeme. Děkuju, ale bylo to těžký teda. Začalo sněžit, takže to bylo hrozně pomalý. Taková posilovna. A byla jste tady už po kolikáté letos? No, vlastně, když jel první ročník tady toho závodu, tak jsme tady byli, takže od té doby se jezdíme pravidelně. Ale nevím, kolikátý je letos ročník. Letos je 10. A jak jste dopadla v minulých letech? No, dost často jsem se dostala na stupně vítězů, ale většinou to první místo nebylo. Takže gratulujeme ještě jednou. Děkuju. Takový trénink síly vůle. Vítězové dostali nejen super odměny, ale byly předané i krásné prémie ve formě například víkendového pobytu v hotelu Lesná. První místo, časem 1:26:21, Anna Charvátová!
Tak vám soutěží přesaže. Kalendář, krásný přírodí. Já mám ten. Akcí na Lesné se koná hodně, a tak se můžeme těšit na některou z dalších.